Batmana, Supermana a spoustu dalších superhrdinů se proměnili žáci Malostranské základní školy a gymnázia. Konal se tu totiž celoškolský happening s tematikou komiks v pohybu. Celá ta podstata té akce je, aby studenti ukázali nejen to, co ukazují celý rok, to znamená, co se dokáží naučit, co jim ty učitelé řeknou, ale hlavně to, co dokážou vytvořit sami. Takže je zadáno každý rok společné téma, letos to téma je komiks v pohybu. Jednotlivé třídy měly za úkol na téma komiksu vytvořit scénář a nastudovat pak celé představení. Já jsem dlouhou dobu nevěděl vlastně, co bych chtěl dělat a jednoho dne opravdu už jsem takhle přišel domů unavený a začal jsem si číst komiksech a říkal jsem, no jo, teď to je vlastně super nápad. Myslím si, že to je taková zajímavá věc, která určitě v těch mladých rozvíjí znalosti jazyka, schopnost se veřejně vyjadřovat a myslím si, že to je dobrý nápad. Porota složená ze studentů a učitelů všechny práce zhodnotila a vybrala vítěze. Jednou z atraktivních cen byla například týdenní přednost ve frontě na oběd. Nela Frýbová, Televize Praha.